Dobrý den, milí diváci. Sledujete deník z jihovýchodní Moravy. Nadace Synod předala sportovcům Zlínského kraje 2 miliony korun. Celkem uspělo 222 žadatelů z tělovýchovných jednot, spolků a organizací. Klub kultury se zaplnil členy sportovních oddílů a spolků, kteří si přišli vyzvednout finanční příspěvek na svou činnost. Nadace Synod mezi ně rozdělila celkem 2 miliony korun. Tenhle grant patří mezi nejstarší granty, které vyhlašuje nadace už asi 15-16 let a vlastně podporuje tímhle způsobem všechny sportovní organizace ze všech koutů Zlínského kraje. O příspěvek se přihlásilo 283 žadatelů a celkový objem peněz přesahoval 11 milionů korun. Nadace nakonec vybrala 222 členů sportovních oddílů a spolků z celého Zlínského kraje. Cílem nadace je podpořit co nejširší spektrum sportovních subjektů, především těch, které obecně nedosahují na ty velké dotační programy, takže spíš se zaměřuje na ty malé venkovské sportovní kluby. Došlo také na udílení speciální ceny. Tu získal Václav Holásek, starosta okresního sdružení hasičů. Předávání oživilo vystoupení aerobiček z centra Akropolis a karatisté. Sport je pro mládež klíčový. Cílem nadace Synod je podporovat jednotlivé kluby, aby mohly rozvíjet svou činnost. Lidé, kteří chtějí lepší práci a zástupci firem schánějící zaměstnance, se mohli setkat na veletrhu pracovních míst Job Day. Ten se uskutečnil v Hodoníně, kam zavítá zpravidla dvakrát ročně. V České republice je nejvíc volných pracovních míst v rámci Evropské unie a zároveň má nejnižší nezaměstnanost. Na jednu volnou pozici tak připadá jeden člověk bez práce, což je unikátní stav. Hodonínsko sice republiková čísla nekopíruje, i tak ale firmy zhánějí zoufale nové zaměstnance. Jednou z možností byla účast na veletrhu Job Day, který se konal v Hodonínském domě kultury. Máme tady letos 18 firem, což je plus minus stejně jako minulý veletrh a ty pozice, co jsem se díval, tak hledají pořád stejné, ať už jsou to lidi do výroby nebo zase naopak obchodníci, kteří jsou hodně žádaní. Samozřejmě velký trend a trendy povolání jsou teďka řidiči, ať už kamionů, dodávek, expresní logistika a podobně. Obory firem je tady směska taková, jsou tady jakože strojírenské firmy, je tady nějaká kosmetika, zástupci kopu vlastně, takže prodejny vlastně potravinářského, takže různorodé. Na Job Day přicházejí lidé, kteří hledají novou, lepší práci. Chodí na něj školy, ale také nezaměstnaní, protože úřad práce v něm zřídil kontaktní místo. Stává se nám dost často, že opravdu i z těch nezaměstnaných, kteří nechcou pracovat za žádnou cenu, tak se opravdu zeptají a mám i zpětnou vazbu od těch firm, že se podaří někoho z nich rekrutovat. Problém je asi největší s lidmi, kteří vlastně oni nejsou vyučení. Ono tady ty obory už moc nejsou, takže i když zháníme třeba po školách, ono to ty kluky nebaví většinou. Takže i když zháníme na průmyslovce, nechcou to dělat v tom strojírenství. A my zháníme svářeče, zámečníky, programátory CNC, lidi, co už něco umí. Job Day se uskutečnil také ve Veselí nad Moravou a chystá se ve Slovenské Skalici. Jeho pořadatelé plánují rozšířit místa jeho konání také o Kyjov a Uherské Hradiště. Hasiči, policisté a zdravotníci představili svou práci při dnu s integrovaným záchranným systémem v Kyjově. Poprvé se konal v centru města na Masarykově náměstí. Vyproštění zraněného člověka z věže Kyjovské radnice prostřednictvím 40-metrového žebříku bylo jednou z atrakcí dnes integrovaným záchranným systémem v Kyjově. Jeho účastníci se na Masarykově náměstí také mohli podívat, jak se ze 40 metrů slaňuje, jak se hasiči dostávají do havarovaného auta nebo jak pracuje střelmistr. Vidíme, střelmistr se chystá odstřelit první mikronáložku, aby došlo k uvolnění prostoru před tom říží. Den s integrovaným záchranným systémem se na Masarykově náměstí konal poprvé. Navázal na loňské předvádění techniky. Loňský rok na územním odboru Hodonín jako hasičský záchranný sbor dostal pár kusů nové techniky, tak jsme se s ním chtěli trošičku pochlubit a ukázat veřejnosti, a nejenom v Hodoníně, ale i vlastně v Kyjově a ve Veselí. Takže v Kyjově na požární stanici jsme udělali takový nultý ročník, bych řekl den IZS, kde jsme představili vlastně lidem a úzké veřejnosti techniku, kterou máme novou a její možnosti. A docela se to zalíbilo, ale to jsme chtěli udělat něco podobného. Loňská ukázka se ale odehrála jen na hasičské stanici a omezila se na hasičský záchranný sbor. Letos přibyli také zdravotníci, městští i státní policisté a vše se přesunulo do centra města.
Policisté při dnešním dní mají připraveny dvě ukázky a je to ukázka statická, to znamená naše výstroj, výzbroj, ale taky vozový park, ať už jsou to vozidla, čtyřkolka nebo náš člun, který můžeme spouštět na vodu, ale jsou to i ukázky dynamické, kdy budou policisté z prvosledových hlídek předvádět zákrok proti nebezpečnému pachateli, který ujíždí ve vozidle. Podívat se přišli školní děti a ukázka zdržela i mnoho kolem jdoucích, ať už spěchali do práce, mířili na oběd, na úřad nebo třeba na nákupy. V centru Uherského Hradiště stojí budova s velmi ponurou minulostí. Jedná se o bývalou věznici, která je od 60. let uzavřená a chátrá. Jak to v ní aktuálně vypadá, mohli vidět studenti základních a středních škol i široká veřejnost. Budova věznice přímo sousedí s autobusovým nádražím a střední umělecko-průmyslovou školou. Denně kolem ní projdou tisíce lidí. Za druhé světové války využívalo gestapo jako shromaždiště politických vězňů před transportem do koncentračních táborů. Po válce se tady konaly lidové soudy a na nádvoří veřejné popravy. Většina z nás si takové situace ani neumí představit. Alespoň přiblížit je se pokusilo Uherské Hradiště se spolkem Memoria. To otevřeně koncipované, takže probíhají prohlídky, které mají své průvodce a skupinku, které vidíte kolem 30-40, někdy až 50 návštěvníků. Prohlídka trvá zhruba hodinu, šlo by klidně i delší čas na to využít, ale zkrátka z provozních důvodů ta hodina je tak akorát. Prohlídková trasa vedla jen zlomkem objektu, který byl ale dostatečně ilustrující. Studentům i veřejnosti ukázal samotky, kaply a další přilehlé objekty. Každý si tak mohl udělat obrázek, jak se v této věznici žilo. Samozřejmě lidi zajímá třeba, kde se popravovalo, kolik mrtvých tady bylo, kolik lidí tou věznicí prošlo a opravdu pak třeba detaily v rámci té architektury, co k čemu sloužilo a tak podobně. Jak to tady fungovalo a prostě jako, jak tady žili, jak to tady jako dokázali přežít v tom stresu. V současné době je budova prázdná. Co s ní bude dál, se zatím neví. Občané prosazují myšlenku pietního využití za účelem vytvoření památníku a muzea mocenské perzekuce. Mám velkou radost, že se uvažuje o archeologickém průzkumu. Myslím, že ten prostor si vyžaduje klidně 3 roky tady pustit historiky a zkoumat. Nicméně celá ta věc je na dobré cestě, především proto, že už nepanují úvahy o tom, že by tady byl třeba parkovací dům nebo nákupní centrum. Myslím, že už je jak na nějaké státní úrovni, tak i společenské jasné, že nějaká pieta tady být musí. Kdo nestihl prohlídky, může si ještě stále prohlédnout výstavu, která je k vidění v Uherskohradičské redutě. Zaznamenává jak historii věznice, tak vzpomínky a dopisy politických vězňů. Téměř 200 mladých sportovních gymnastek se o víkendu představili ve Veselí nad Moravou. Přijeli ze všech koutů republiky, i ze zahraničí. 2 dny plné moderní gymnastiky má za sebou sportovní hala ve Veselí nad Moravou. O víkendu se tam po oba dny konaly závody. V sobotu to bylo klání s názvem Veselská panenka, v neděli Veselská stuha. První den šlo o volné programy, druhý o základní a kombinované programy. Volný program jsou to děvčata, které mají vyšší schopnosti a mají větší předpoklady pro moderní gymnastiku a kombinovaný a základní program jsou to děvčata, které začínají s moderní gymnastikou a postupně přejdou právě do toho vyššího výkonnostního sportu. Do Veselí nad Moravou se sjeli závodnice doslova z celé republiky a v sobotu i ze zahraničí. Jsou to závodnice z Motorletu Praha, z Plzně, z Jeseníku, ze Slovenska, z Polska, Olomouce, Přerova, Brna, Žďáru nad Sázavou. Veselský oddíl se s náročnou organizací vypořádal výborně. Bez pomoci dalších lidí by to ale nešlo. Musím poděkovat všem rodičům, protože bez pomoci rodičů by to nešlo a bez realizačního týmu celé moderní gymnastiky Veselí. Oba 2 dny byly náročné nejen pro organizátory, ale i pro rozhodčí. Po celou dobu si museli udržet pozornost a především v neděli to nebylo vůbec jednoduché, protože se představilo přibližně 140 závodnic. Děti z dětských domovů si užili sobotní den plný her a zábavy v areálu ve Všemině. Spolu s hokejisty a miss Michálou Habáňovou plnili různé sportovní a logické úkoly. Akce se zúčastnila také radní Zlínského kraje Michála Blahová.
Krásné jarní počasí využili i děti z dětských domovů. V sobotu vyrazili do areálu na Všemině, kde na ně čekal pestrý program, kterým je provázela česká mis roku 2017, Michaela Habáňová. Jedním z cílů bylo odlákat děti od počítačů a nabídnout jim aktivní zábavu. V rámci toho sportovního odpoledne děti budou plnit různé disciplíny, jako například budou závodit se slovinskými hokejisty, budou soutěžit s mis, budou soutěžit mezi sebou, ale co je velmi důležité, podporujeme jejich týmovou spolupráci a proto jsme všechny děti dětských domovů promíchali a budou závodit proti sobě, ale ne jako tým dětského domova, ale jako tým svých kamarádů. Akce se mohly zúčastnit nejen dětské domovy, ale také široká veřejnost. Pozvání přijala i radní Zlínského kraje Michaela Blahová. Především je to o tom, aby si tady skutečně navázali nová kamarádství, aby si zažili taky trávení jiného času sobotního mimo ten svůj dětský domov a vůbec jako se dostali do jiného prostředí, do přírody. Vidíte, dneska je krásný slunný den, takže určitě a pohyb a sport k tomu patří. Podobnou akcí ožije areál Všemina 27. června. Dětský domov a základní škola Vizovice zde za podpory Zlínského kraje pravidelně pořádá takzvané všeminění. Návštěvníci se mohou těšit na pestrý program. Malíři ze čtyř zemí se zúčastnili plenéru Oskorušové jaro, který se konal na Strážnicku a v Bílých Karpatech. Cílem bylo přispět k záchraně a zvýšit povědomí o tomto jedinečném stromu. Účastníci projektu navštívili také střední školu Strážnice. Na venkov několika středo- a východoevropských zemí se podívají malíři, kteří se účastní projektu Territory of Inspiration, tedy Území inspirace. Vedle Estonska, Ukrajiny, Ruské federace a Slovenska je jeho součástí i Česká republika. Organizátoři projektu si vybrali Bílé Karpaty a Strážnicko jako příklad toho, jak dokáže malá skupina lidí měnit věci k lepšímu. Je to projekt, se volá Territorium Inspiraci, podporil on Evropské unii a projekt o tom, ako prilákat kreativních lidí do vidieku a zlepšit tím samým život na vidieku a urobit taky vhodné podmínky, jako ti lidi chceli se vrátit na vidiek. Účastníci plenéru si prohlédli mimo jiné i střední školu Strážnice. Podívali se na vyučování a viděli i módní přehlídku šatů vytvořených studenty této školy. Profesor malířství Ústavu umění Ruské státní univerzity Andrej Šeboldájev si hned vytvořil několik skic. Děti naše budoucí, конечно, главное, я вот уже 40 лет преподаю в высшей школе в Москве. Děti jsou naše budoucnost. Já 40 let učím v Moskvě a zdá se mi, že tato škola je opravdu dobrá. Má velmi dobré pedagogy a mám naději, že Češi a Rusové se budou přátelit, protože jsme si blízcí emocionálně i kulturně. Malíři ale tvořili hlavně v plenéru a vystřídali přitom několik míst v Bílých Karpatech. Mimo jiné se podívali na vrch Radošov. Teďka stojíme pod památnou Adamcovou Oskorušou, což je takový monumentální strom, který přitáhl právě pozornost nejenom milovníků oskoruší, co se plodu týče, ale i umělce. Jejich pobyt na Moravě vyvrcholil slavností oskoruší, na které byly jejich namalované obrazy vystavené. Část z nich si nechají účastníci plenéru, část zůstane organizátorům. Projekt bude pokračovat například ve Slovenském ráji, na Ukrajině nebo v Estonsku. Ode mne to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.